Dobrý večer. Tak já musím říct, že klíčové hnutí je tady asi jediné, které základní nepodmíněný základní příjem programu nemá. Ale to nikoli proto, že by ho nechtělo nebo že by s ním nesouhlasilo, ale protože když jsme začínali psát náš program, tak jsme mysleli mnohem dál na základní proměnu společnosti, která by snad souvisela i s proměnou paradigmatu a s novým pohledem na všechny oblasti našeho života, od ekonomiky, politiky, já nevím, až po ten duchovní kulturní život. A základní příjem pro nás byl součástí toho, jenom jednou složkou toho nutného posunu k jinému světu. Já, mnozí moji předřečníci už řekli to podstatné, nechci to opakovat, řeknu to, co tu nezaznělo, ale co vlastně souvisí se základním nepodmíněným příjmem, a to je vlastně i jakoby filozofický, ale nejen filozofický pohled na to, že mzda nemá být cenou práce. Je to trošku složitější pro člověka, který se s tím nikdy nesetkal, takže já tady nebudu zabíhat do podrobného vysvětlování, ale souvisí to s tím, že vlastně kdysi člověk byl otrokem v otrokářském systému celý, potom se vlastně už jenom jeho část v nevolnictví, vždycky část mohl pracovat pro sebe a část pro toho pána, a vlastně v tom našem moderním systému je právě tou svou pracovní výkonností pořád ještě v tom určitém znevolněném systému zaangažován, protože by měl, jeho práce by měla být nárokem na podíl z toho, co vyrobil, a nikoli ta mzda, která, jak vidíme, ty minimální mzdy a všechno to, co se vlastně, o co se tady perem, je nedůstojné člověka, a člověk stále není svobodný. Tohle ten základní příjem nepodmíněný uvolňuje, a v tom je ta diskuse nesmírně důležitá, že nás nutí postavit se před to, že mzda by neměla být cenou práce, ale že každý člověk je člověkem, má právo, každý člověk nějak pracuje a je tu spousta práce, která je neplacená, přitom úplně zásadní pro život společnosti, ať je to práce v neziskovkách, matek, prostě je toho mnoho, a ta práce vůbec není vlastně ceněná, není placená, a přitom na ní stojí vlastně společnost. Takže to je ten další důležitý moment. Já si myslím, že jde vlastně o uvolnění tvůrčího potenciálu každého člověka. Není to první diskuse, na které jsem účastná o nepodmíněném příjmu. Všichni známe ty námitky, že lidé, kteří nepracují, budou ještě více závislí na dávkách a na automatech a já nevím na čem všem. To je samozřejmě ta odvrácená stránka, ale tady jde vždycky, my se na všechno díváme z té negativní stránky, tady jde o to uvolnění toho tvůrčího potenciálu a o to, co by to přineslo celé společnosti, a já jsem přesvědčena, že i ti, kteří vlastně jsou na okraji společnosti, část by se zachytila a začala něco dělat, zejména byla, kdyby přijímána pozitivně ostatními, a část je prostě nemocná, ale pokud jim nedáme nic, tak je nutíme do kriminality, tak prostě půjdou a to si ukradnou, to nikdo nemyslí na to, jaké je řešení, když nedáme lidem, kteří nepracují, žádnou dávku, tak je prostě nutíme, aby ukradli ty koleje, nebo já nevím, elektrický kabel. Ale to je další věc. Čili na závěr bych jenom ráda řekla, že pokud bude ve společnosti jako idea společnosti zisk, to jest osobní prospěch na úkor těch ostatních, a idea toho té maximalizace zisku, tak se nemůžeme nikam dostat vůbec. My potřebujeme změnit finanční systémy, ekonomické systémy, a pro mě myšlenka nepodmíněného základního příjmu je vlastně taková jakoby první, nechci říct rozbuška, protože to zrovna je z té negativní části, ale ten první proud, který by mohl otevřít proměnu celého systému, protože jakmile se přijme ta myšlenka, že každý člověk jako lidská bytost má právo na lidskou důstojnost, je člověkem, který má právo takto žít, tak v tu chvíli začneme měnit všechno. Proto je pro mě ten základní nepodmíněný systém tak důležitý. Ale jestli nezměníme všecko okolo, a vlastně jsme se bavili i s Markem Hrubcem, že tady vlastně zůstává ta myšlenka, neboli návrat k sociálnímu státu, státu sociálně spravedlivému, který je dnes demontován ze všech stran, a ze všech stran slyšíte, to skončilo, to už je minulost, jenomže tady má malá skupinka, malé procento lidí, veškerý majetek světa,
který vyvírá z naší práce. To prostě není možné a my si to jednou už konečně musíme připustit. A skončím tím, že pak by to mohlo dopadnout tak, jako toho svého času navrhoval náš jistě všemi oblíbený ministr financí Vlastík Tlustý, který navrhoval, aby se všechny dávky zrušily a byl jeden základní vlastně nepodmíněný příjem 4 000. Co by to znamenalo za destabilizaci společnosti a kam bychom se dostali, si samozřejmě dovedeme představit. A to je to nebezpečí hlavní, které tady číhá. Budou-li tady spekulanti zbyty, budou-li tady různé finanční možnosti, daňové ráje, tak s tím základním příjmem nemůžeme uspět. Takže ta myšlenka je důležitá jako první část, první krok k proměně světa, na kterou všichni tak zoufale čekáme.